Životní osudy občanů Strakonicka v zahraniční armádě na západních bojištích druhé světové války popisuje druhá kniha Dušana Vávry nazvaná Muži na správné straně. Autor, člen obce legionářské a fanoušek vojenské historie, publikaci slavnostně pokřtil v kapitulní síni Strakonického hradu. Křest knihy zahájil příjezd členů několika vojenských klubů. Na druhém nádvoří se rovněž objevil parašutista, který připomněl 70-leté výročí atentátu na Reinharda Heydricha. K slavnostní akci v kapitulní síni se zúčastnili váleční veteráni, čestní hosté a osobnosti regionu. Mezi ty nejvýznamnější patřili poslední dva žijící veteráni ze seznamu v knize, Břetislav Kašpar a Pavel Boček. Pozvání přijal i třetí brigádní generál Miroslav Štandera, jeden z posledních válečných letců královské letky. Knihu pokřtil autor spolu s veterány pískem se sbíraným z invazních pláží druhé světové války. Kniha Dušana Vávry, který pochází z Čestic na Strakonicku, volně navazuje na jeho autorskou prvotinu, jež zpracovávala příběhy dvou Čechoslováků, válečných hrdinů, pilota a zbrojíře královské letky RAF. Nejnovější publikace čítá jmenovitý seznam občanů okresu Strakonice, kteří bojovali na západní frontě během války u pozemních jednotek, a jejich životopis. Popisuje například osudy lidí od obrněné brigády, parašutistů, vojáků divize ve Francii, lidí z vládního vojska, ale i civilistů. Kniha má být součástí trilogie. Ve dvou zbývajících svazcích chce autor zpracovat téma královského letectva a pozemních jednotek.